Vítejte, jmenuji se Monika Brýdová, zdravím vás ze svého kanálu a přeji vám, aby se vám tohle video líbilo. Dobré ráno, naše dovolená začíná takhle pěkně. Cestou do Kutní hory jedeme přes Český Šternberk, tak já vám ho tady jenom takhle ukážu, to je taky majestátní hrad, tak někdy příště. Vstupenky se kupují v Ičku. Naše první kroky vedly do katedrály na nebevzetí Panny Marie a svatého Jana Křtitele v Sedlci u Kutné hory. Je to chrám bývalého nejstaršího cisterciáckého opatství v Čechách, byl založen 1142 a spolu se Sedlskou kostnicí tvoří tento chrám ucelený komplex nejstarší části Kutné hory. Katedrála byla vystavěna mezi lety 1290 a 1320 a kombinuje severofrancouzskou gotickou katedrální architekturu s německými prvky. Co je tam zvláštní, tak je to, že je tam takzvané točité schodiště, samonosné. Říká se tomu, že to je klenba zvaná Česká placka. A po zrušení sedleckého kláštera Josefem II. A etablování tabákové továrny v jeho bývalých budovách začala katedrála sloužit jako římskokatolický farní kostel. Katedrála má přístupné první podkroví, jímž můžete projít a zrovna tam byla výstava obrazů, což bylo moc krásné, a dojdete až na kůr západního průčelí. A pozor, chrámová pokladnice ukrývá jeden z nejvzácnějších klenotů střední Evropy, originál sedlcké monstrance. Podle posledních poznatků se jedná o jednu z nejstarších dochovaných gotických monstrancí na světě. Pokud netušíte, co je monstrance, tak já jsem to taky nevěděla samozřejmě, až když jsem tady hledala informace o tom klášteru, tak jsem to zjistila, tak je to jiným termínem kustodia a je to taková ta ozdobná prosklená schránka na noze, vypadá takový slunce, jakoby, je vyrobená z ušlechtilých kovů a patří k svatému nářadí a nádobí a uctívanému nejčastěji na těch oltářích. Určitě jste ho někde viděli, já tady vám vložím obrázek, jak to vypadá, abyste věděli, po čem vy se příště, až budete v téhle katedrále, můžete dívat. A ještě vám prozradím jednu věc, tu jsem taky nevěděla a tu mi řekl Martin přímo v té katedrále, že katedrála, třeba i ta svatého Víta, se vyznačuje tím, že vlastně můžete obejít oltář jakoby i zezadu. A to šlo nejenom tady, ale potom, kam vás taky ještě vezmu, v chrámu svatý Barbory, což je také katedrála. Takže Kutná hora má jednu velikou výjimku, že tam jsou dvě katedrály v jednom městě. Oni vůbec katedrál v Česku je hodně málo. Takže tak, tím se loučíme tady s tou krásnou katedrálou a jdeme do kostnice. Další naší zastávkou byla známá kostnice, ve které se teda nesmělo ani fotit, ani natáčet, ale prošli jsme si to a musím říct, že mně to spíš přišlo asi jako bizar docela, jakože už dřív byly bizarní, ale jinak to byla docela zajímavá pokoukaná, takže pokud tam někdy se objevíte, tak se tam podívejte. A hezký i kostel, který je nad tou kostnicí a ten hřbitov kolem. No, tak tam jsme si to jako prošli a tamhle vzadu už jsme viděli chrám svatý Barbory, to byl náš další cíl. Oblastní charity Kutná hora, parkování je tady za 20 za hodinu, což je jako dobrý a dokonce se tady dá zaparkovat i ve stínu. Naše první cesta ale vedla do restaurace. Vybrali jsme restauraci u čtyř sester a opravdu to prý vedou čtyři sestry, kde mají i veganskou nabídku. Poslali nás na zahrádku, že tam je to lepší a tam jsme si tedy vybírali a opravdu musím uznat výborný. Linguíny s vegan sýrem. Tady Martin má nějakou karmu. Karmu zdarmu. Já vím, že je to korman tip. A tady jeden salátek. Dobrou chuť. Po skvělé obědě jsme se pomaličku vydali k našemu nejhlavnějšímu cíli, ale prohlídli jsme si třeba i radnici Kutné hory s jejím velkým nádvořím, kde byly různé zajímavosti a určitě dobrý se tam takhle jenom aspoň nakouknout. No a pak už jsme se po té krásné dlažbě vypravili dál.
A dalším naším cílem a tím nejhlavnějším byla samozřejmě svatá Barbora, neboli chrám svaté Barbory. Je to unikátní dílo vrcholné a pozdně gotické architektury. Založené, nebo začalo se to stavit v roku 1388 a spolu s historickým jádrem města je zapsané na seznamu památek UNESCO. Podle historických pramenů měla velkolepá stavba dosahovat dvojnásobku dnešní délky. A to už je co říct, protože ten chrám svatý Barbory opravdu velký. Jen tak pro zajímavost, výška hlavní lodi je 30 metrů, délka 70 a šířka 40 metrů. A k ostatním zajímavostem se dostanu za chvilku, my už se k té svatý Barboře blížíme. Já jsem chtěla i do galerie, ale bohužel jsme časově, bychom to nedali, takže tu si nechávám na příště. No a jinak ta gotická katedrála byla založena jako hornický chrám, což dokládá i jeho zasvěcení patronce havířů svaté Barboře. A v interiéru se zachovala jedinečná galerie gotických a renesančních maleb z 15. století. Svatobarborský chrám se stavěl po vzoru francouzských katedrál. Kutnohorští patriciové se snažili rozsahem a zdobností právě překonat cisterciácký klášter v Sedlci. A proto vznikly nedaleko od sebe dvě významné chrámové stavby katedrálního typu, což musím říct, a vím to od Martina, je to jediné místo nebo jediné město v České republice, kde jsou dva chrámy v jednom městě. Tak možná ještě stojí určitě za zmínku, že na výstavbě chrámu se podíleli i takoví mistři jako Petr Parléř, Matyáš Rejsek či Benedikt Reid. Zapsané v UNESCO je to od roku 1995 a zajímavost, to už jsem i říkala, myslím, že je, že to se to nepostavilo z popudu církve, ale že stavbu iniciovali právě kutnohorští měšťané jako reprezentativní stavbu svého města. Na emporách, to jsou ty vnitřní balkóny, je umístěna expozice, která seznamuje s vývojem stavby chrámu a venkovní výzdobou, která běžným okem není vidět. A tak můžete navštívit nejenom přízemí a kapli Božího těla vedle chrámu, to je to, jak tam jsme šli do podzemí, ale také vnitřní balkóny, z nich si můžete prohlédnout chrám z ptačí perspektivy. A teď k těm zajímavostem. Varhany jsou z první poloviny 18. století, mají 4000 píšťel, 3 klaviatury, 52 rejstříků. Barevná okna, která mě úplně zaujala, jsou z provedení malba na skle, ale je tam, já jsem si to trošku studovala tam, je to kombinovaný podle mýho, a když tak mě prostě opravte, je to kombinovaný, že tam je to je vitrážový kousky a ještě jsou domalovávaný a pocházejí z roku 1898 až 1923 podle návrhu malíře Františka Urbana. Klenba hlavní lodi je z kroužených žeber z let 1540 až 1547 a mezi žebry jsou umístěny znaky cechů a erby měšťanů. Na horním ochozu jsou umístěny 4 sochy, 3 metry vysoké a představují ctnosti spravedlnost, mírnost, obezřetnost a statečnost. Hlavní barokní oltář je z let 1680 až 1710 a kromě světců právě zobrazuje i patronku havířů, svatou panu Barboru. A poslední zajímavostí možná je to, že chrám se stavěl 500 let, začal se stavit na konci 14. století a původně měl být ještě o 25 metrů delší. Nakonec bylo v 19. a 20. století postaveno neogotické průčelí a tím se stavba po 500 letech ukončila. Za nás určitě, když budete v Kutní Hoře, tak nevynechejte tenhle ten chrám, to by byl prostě hřích. Ještě je zajímavost, že se dá ještě zvlášť koupit i vstupenka zvenku na ty ochozy, ale to je dost komplikovaný a docela finančně náročný. A já se přiznám, že bych se tam i bála. Mně svatá Barbora stačila
ze spoda a z toho jakoby prvního patra, kde opravdu si můžete všechno prohlédnout krásně a detailně. Nechtělo se nám loučit s takovou krásou, je to fakt majestátní a krásný. A navíc Martin tam ještě zavzpomínal si, protože naproti svatý Barboře bylo dříve gymnázium, kde studoval jeho dědeček. A tak to bylo všechno takový hrozně krásný. A ještě navíc to počasí nám vyšlo úplně neuvěřitelně, bylo krásně a jsem prostě ty průhledy v těch oknech, to bylo fakt úžasný. Ano, a pak jsme tady tím parčíkem ušli pomalinku zase do centra města a tady se mně líbilo ten zdvižený prst. No a ještě jsme šli kolem téhleté krásné kašny, která má taky nějakou úžasnou historii, kterou jsem zapomněla, tak se vám omlouvám. Martin mi to určitě říkal, ale mně se líbil třeba i tady ten kohoutek, ale určitě si od ní něco zjistíte, voda tam netekla. Do tady toho domu jsem chtěla zase jít já, to je dům Dačického. Bohužel zase tam byly prohlídky v nějakou dobu a už jsme neměli čas. Ale chviličku jsme našli zajít se podívat do tady toho zajímavého kostela, kde byla výstava kreseb studentů gymnázia, tuším, který byl hnedka vedle toho kostela. A byly to jako na téma křížové cesty, tuším, něco podobného. Já se vám omlouvám, já jsem spíš vnímala ty obrazy, než to celé sdělení, ale bylo to moc hezké. Nebo zajímavé, možná zajímavé je ještě lepší slovo než hezké, protože to je takový povrchní. Takže ten vám je tady trošku obrazy parabibl, teď co to tam mohli vidět. No a poslední naše kroky vedly do vinotéky, kde jsme si koupili burčák a už jsme jeli k našemu ubytování do Jařic a ty jsou hnedka vedle Hořic. A tak jsme si říkali, že když už budeme v Hořicích, tak si zastavíme na náměstí a půjdeme koupit ty slavný hořický trubičky. Přijeli jsme v 17 hodin, neboli v 5 hodin, asi 3 minuty. A co myslíte? Měli zavřeno. Do 5 tam měli, takže hořický trubičky na ně nedošlo, ale našli jsme tam starou synagogu. A pak už jsme si jenom nakoupili a vyrazili jsme k našemu ubytování v Jařicích a bydleli jsme na faře. No tohle je fara, kde bydlíme zvenku. Bydlíme až tam nahoře. A tamhle to kulatý okýnko, tam máme postel. No, krásná fara. Jdejte na faře, naše ubytování na faře. Takže tady máme takhle jedno, no taky otevřený. Druhý. Wow. Ne, ty máš svůj postel tamhle, hele, a my tady postel. Jsme, jo. No, tyjo, to je krásný. Hele, a to je symbolický zavírání. Hele, a tady si můžeš zaběhat. Zacvičit. No, hezký ubytování na faře. Paní sympatická. Hele, tady máme mini ledničku. To je fakt pidi lednička, rychlovar. Hele, mám popcorn, jeden pitlík, tak si můžu dělat popcorn v mikrovlnce. Hele, ale jo, kdo si tady pohraje? Velký barbiždů. Tam si z jaké strany, ukáž. Tady máme výhledy. O, a tam je nějaké domácí pečivo. Vidíš, můžeme ráno prosím do snídaně třeba ještě pečou. Máme takhle záchůdek a koupelnu máme dole. Hoři mají i ovečky a ty nás tady vítaj. Ahoj. No čau. To ještě zabeč. No, teď nezabečej. Nádherný maňský kozor. To je krása, ty seš. A jak se jmenuje? Sou. Sou? Courek. Jo. Jsem na ní strašně nadávala v autě, že jsem nechtěla kocour. No ještě jedno překvapení. Nečekali jsme to, ale nakonec už dneska za námi přijeli naši malí Anička se Simíkem a s Hankou. Bylo to domluvené až na zítra, ale slovo dalo slovo a vešli jsme se tam. Na nádraží na Aničku a Simíka. No, teď jo. Tady co, Maje, tady jsou. Ne, to není.
tady. Čau. Co ty dáš ty? To je překvapení, jsme tady spolu, že? A ty víš, Aňo, co je safari? Jak se liší zoo a safari? No, že v zoo asi neuvidíš bíky, jeleny. Tady to je spíš tak, že to je jako hodně otevřený jako a dokonce my tam do části pojedeme autem a normálně kolem auta nám budou chodit žirafy a lvy. Fakt? Áňa to říkala, to si jí běž zeptat. Ona už tam byla takhle autem. A ono tak to se bojím. No ale nesmíme vystoupit, ani nesmíme otevřít okýnko. No. Já vás moc zdravím a děkuji, že jste se koukali na tenhle vlog až sem do konce úplného. A pokud se vám líbil a chtěli byste mě podpořit v mojí práci, můžete mě pozvat na kafe. Jak na to, najdete dole pod videem a já předem moc děkuji úplně všem a jsem ráda, že mě sledujete, odebíráte a pokud to ještě neděláte, tak budu ráda, když dáte tady na YouTube odběr, sledování, zvoneček, abyste věděli, že vyšel nový vlog. Mějte krásný den a já se budu těšit zase u dalšího vlogu nebo tvořivého videa.